Ahoj děti, na straně nadepsané P, prázdný obdelník, se pouštíme již do třetího cvičení. Je zde jednoduché zadání, přečti. Co budeme číst? Budeme číst slova a tady přečteme i větu. Takže na slova se připravíme pomocí motýla. Takže čteme po slabikách. P, Pa. to je jméno chlapce. Ma, pa. Tak, to je také zobrazení krajiny, abychom se nestratili. Pole. Tak, co to je pole? Tam se pěstuje obilí, brambory. Mhm. Fajn, tak to máme připravená slova a nyní si celé cvičení ještě připravíme tímhle tím způsobem. Pozor, dám to nulou. Takže dokud to nepřečteme společně, tak další nepůjde. Čteme společně. Pepa. Mapa. Pole. A pozor, ta věta. Tady je jenom část. Pepa. Pase, koně a ovce. Tak zkuste sami, já to pustím jedničkou. Pepa, mapa, pole. Papase, koně a ovce. Výborně. Tak, já si myslím, že jste dokonale připraveni na čtení těchto řádků. Vemte si záložku nebo i bílou pastelku, přečtěte, přerušte video a za chvíli se vraťte, budeme ještě pokračovat. Výborně, tak někdo si i víckrát přečetl toto cvičení, takže jsem slyšel Pepa, Mapa, Pole, to byl první řádek a teď ta věta, na konci je tečka. Takže důkladně se pořádně nadechnout. Pepa, Pase, Koně a Ovce. A teďka vypustíme, vydechneme. Tak, a dá se to přečíst ještě s větším důrazem na první slabiku. Jo? Důrazem toho vyslovení první slabiky. Dupněte si na první slabiku. Pepa, mapa, pole a věta. Pepa, pase, koně a ovce výborně a sliboval jsem ještě jedno cvičení tak budeme skládat slova ze slabik takže tady máme mapu takže složíme slovo mapa diktujte mi slabiky ma pa výborně děkuju to nám půjde tak tady ne traktor pole po Le a kde je jeho? Jo, tady. Le. Pole. Mhm. Diktuj. A dál. Kde to najdu? Maso. Výborně. Nediktuj mi to, prosím. A dál. Kde? Tady. Laso. Tak a dál. Děkuji za spolupráci. Tentokrát jsme složili sele. Tohle lehké. Složili jsme máma. Tak, podle vaší nápovědy, lama. Co dělá? Láme. Výborně. Takže i třetí cvičení jsme důkladně probrali.